Cena společnosti Atto Finance byla odstartována. Koně krátce po startu čeká první proutěná překážka. Intisar jako první, Anička na druhém místě. Dále Red Oak, následuje Fidel ve středu pole. Poté trojice Urbi et Orbi, Maková panenka a Kamelaj s odstupem Saifej a Quito. Koně mají před sebou dva okruhy. Intisar se svým Montenegro s žukem Marcelem Novákem na vedoucí pozici o zhruba 2-3 délky zpět, následuje Anička s Danielem Vyhnálkem. Na dalších pozicích je to Red Oak, následuje Kamelaj, Fidel Chartum, Maková panenka, Urbi et Orbi Saifej a na to hlavní pole ztrácí více délek Quito s žokem Pavlem Kašným. Takže koně čekají proutěné překážky na protilehlé rovince, poměrně rychlé tempo dnešního úvodního dostihu, které udává především dvojice Intisary a Maková panenka, respektive Anička je na druhém místě, Maková panenka je v tuto chvíli zhruba na čtvrtém místě, před ní ještě Kamelaj, dále Chartum, Red Oak, Urbi et Orbi, přední dvojice Saifej a Quito se ztrátou pole uzavírá slovenský zástupce Quito. Koně poprvé zatočili do prostoru cílové roviny, mají za sebou zhruba 1500 metrů z dostihu, ještě tedy zhruba 1700 metrů mají před sebou. Ve vedení je v tuto chvíli Anička, Intisary na druhém místě, Maková panenka, Kamelaj, Saifej, Chartum, Urbi et Orbi, Red Oak a Fidel. Stále na poslední pozici Quito. Ne úplně všichni skočili čistě. Zatím poslední proutěnou překážku a koně máme v závěrečném okruhu, Intisary opět na vedoucí pozici. Intisary, Anička a Maková panenka, to je vedoucí trojice. Následuje Kamelaj, Urbi et Orbi uzavírá vedoucí pětici. Dále dvojice Chartum a Saifej, Red Oak a Fidel a s velkou ztrátou Quito. Zhruba v polovině protilehlé rovinky vedoucí pozici opět přebírá Anička, Intisary na druhém místě a Maková panenka třetí. Kamelaj na čtvrté pozici, Urbi et Orbi na páté. Ale Chartum, Red Oak, Saifej a Fidel. Quito stále pole uzavírá. Koně půjdou do závěrečného oblouku před cílovou rovinou, takže poslední stovky metrů z dostihu. Urbi et Orbi v tuto chvíli na prvním místě. Urbi et Orbi, Anička, Intisary, Maková panenka, Kamelaj, Red Oak, Chartum, koně točí do prostoru cílové roviny poslední dvě proutěné překážky. Urbi et Orbi s žokem Martinem Liškou na první pozici. Ještě jedna proutěná překážka zhruba 200 metrů před cílem. Urbi et Orbi, Anička, Intisary, Maková panenka, Kamelaj, Red Oak. Nečisté absolvování poslední překážky, ale naštěstí bez spádu. A Urbi et Orbi a Martin Liška. To je vítězný tandem, na druhém místě Anička, třetí Intisary, Red Oak, dále Fidel, Kamelaj, Maková panenka, Saifej, Chartum a Quito.